Good evening to all of our viewers around the world and dobrý večer to our audience here at Prague's venue Studio Paměť. Welcome to another episode of Stop, Look and Listen. Throughout the history, we brought you a bunch of genres, but reggae was still not on the menu. However, today we're having Selector Boldrick and DJ Kaya to talk about the roots of Czech reggae. Enjoy! English speakers, don't worry, subtitles are coming, and please support us on Patreon. Dobrý den nebo večer všem. Přesně. Je jedno, jak si to ve streamu užijete, bude-li. A tohle je podle mě nejstarší píseň, kterou kdy nějaký český orchestr v tomhle případě udělal z jamajské hudby, ne? Možná ještě existují nějaký starší nahrávky karibských věcí nebo kubánských, který dělal orchestr Karla Vlacha a tyhle ty partičky, které jeli už od 30. let, ale my jsme se dostali někam letům 50. momentálně. A ty jsi tam na nás našel nějaký plavce, který hráli ještě to kalypso? To taky, to tam dáme za chvilku. Možná by stálo za to říct, že jsme rádi, že se na nás koukáte. Tohle je Selektor Boldrick. DJ Kaya. A mám vás rád. A i když tak vypadá, tak není to můj syn, ale já jsem jenom o 17 let starší, ale to by se dalo zvládnout, že jo? Ale duchovní syn můj to je, když už jsme u toho. Jak začít? O reggae jako hudebním stylu se celosvětově mluví někdy od roku, řekněme, 1968-69, ale to není tak, že na Jamajce nebylo nic a najednou se tam hrálo reggae, tam samozřejmě ta hudba probíhala stejně tak, jako všude jinde ve světě a přirovnal bych to, já nevím, jako třeba u nás dechovka a cymbálovka, tak tam se hrálo mento a kalypso a takovýhle ty hudební styly, který částečně vycházejí z těch afrických kořenů, ale zase si musíme uvědomit, že tam už žila nějaká, já nevím, 30. generace těch potomků otroků, který kdysi přivezli z Afriky, takže oni tam měli nějaký to svoje rytmické povědomí, ale zase nasávali jako houba, bych řekl, hudební nějaký vlivy z jiných částí, hlavně ze Spojených států. A hlavně si nesmíme představovat, že by ten ostrov byl izolovaný zázrak v Karibiku. Je tam hrozně důležitý říct, že ska tam přišlo z Kuby,
Kalypso tam přišlo hlavně z Trinidadu, o Mentu se tvrdí, že je původně jamajský. Tak. A hlavně za to mohlo, že BBC už v 50. 60. letech tam mělo nahrávací studio, a který bylo jediný široko daleko a tím pádem, když chtěl někdo nahrávat, musel jet na Jamajku. A my vám teďka tady na začátku hrajeme takové ty věci, které jsou ještě před tím reggae a před ska. Takže si představte, že to probíhalo tak, jakože nějaký to mento, kalypso. Od roku, řekněme, 1962 proběhlo ska, o kterém se, že v roce 1962 Jamajka získala nezávislost a o ska se mluvilo jako o nové hudbě pro novou demokracii. To se pak během těch 60. let trošičku zpomalilo. Traduje se, že v létě 1965 bylo na Jamajce nějaký příšerný vedro v létě a lidi nezvládali na ska tančit a říkali těm kapelám, ať zpomalej, že prostě se to nedá vydržet, a tím, že se to ska zpomalilo, tak vlastně vzniklo něco, čemu se říkalo rocksteady, posléze reggae. Ale když už jsme u toho, co všechno se událo právě na té Jamajce, tak já tady mám jednu takovou legrační písničku, kterou teď zrovna úplně vůbec nevidím, jak je to možný. Když jsem jo, tadyhle, už ji mám. Kdy je to právě z toho období, tohle je písnička, která se jmenuje Shame and Scandal in Family, nebo tak nějak v originále. No, ty plavce. Je to písnička, která se hraje v karibské oblasti po všech ostrovech, já nevím, prostě celý 20. století. Je to taková lidovka o tom, jak se syn chce oženit a vždycky, když to řekne tatínkovi, tak on říká, tuhle holku si nemůžeš vzít, protože to je tvoje sestra. A když už se to stane po XYT, tak kluk je z toho celý jako smutnej a nešťastný, tak jde za maminkou a vyklopí to a maminka se usměje a říká, to je v pohodě, protože tvůj tatínek není tvůj tatínek, takže se klidně ožeň. A Luděk Nekuda to přeložil do češtiny a docela vtipně. Tak já to tam s dovolením pustím a uvidíme, co z toho vyleze. To je úvod takový, na takový ty dřevíčka. Už se stálo, už se přihodilo, tak či tak, to smůla je větší, než by bylo milo. Kdo ví, zda mohlo se to vůbec stát, však není třeba říkat ano, stačí snad. Žil jednou hodný chlapec, 40 mu bylo let, měl jenom otce, matku a svůj malý dětský svět. Až řekl jedenkrát, chci tati si brát, za ženu dívku boženu snad budeš ji znát. Ach běda, co dál, na to tatínek lkal, ta dívka je sestra tvá, což matka neví. Tak či tak, už se stálo, už se přihodilo, tak či tak, to smůla je větší, než by bylo milo. 2 léta pak žil chlapec dále sám, však za 2 roky řekl, tati přání mám. Znáš Blaženu? To chtěl bych za ženu. No, je štíhlá jako prut, má dům a 7 krůt. Ach, běda, co dál, na to tatínek lkal. Blažena je sestra tvá, což matka neví. Tak, či tak, už se stálo, už se přihodilo. Tak, či tak, to smůla je větší, než by bylo milo. A léta ubíhají, padá vlas, syn popsal blok a říká otci zas. Zde v bloku čteš na 40 men žen, vyber mi, kterou chceš, ať už jsem oženěn. Ach, běda, co dál, na to tatínek lkal, ty všechny jsou sestry tvé, což matka neví. Či tak, už se stálo, už se přihodilo, tak, či tak, to smůla je větší, než by bylo milo. I rozhodl se syn a před matkou si klek a s usedavým pláčem všechno jí řek. I zasmála se matka, řekla, klidně se žeň,
tvůj otec není otcem tvým, však on to neví. Čik tak, už se stálo, už se přihodilo. Tak, čik tak, to smůla je větší, než by bylo milo. Tak, čik tak. Super text, ten jsem neznal. No ale to je v podstatě překlad. Luděk Nekuda byl geniální v tomhle tom. A já bych tomu řekl jenom to, že to je vlastně, byť ten Banana Boat je nejstarší nahrávka, tak tohle je asi nejstarší písnička, protože opravdu se v té karibské oblasti, a nejen na Jamajce, ale na všech karibských ostrovech, prostě je to takový hit. Já nevím, mě nenapadá, co Škoda lásky u nás třeba, nebo něco takového, že se to prostě hraje všude. A teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct dál. Asi, že přichází... Jo, počkej, už vím. A ty plavci to natočili někdy na začátku 70. let, teda jenom, aby bylo jasno. To už nebyli Rangers, to už byli plavci. Vrátíme se v příběhu trošičku zpátky, protože v Čechách byla jedna píseň, která už v 60. letech, možná víc na Slovensku, odstartovala něco, co by se dalo nazvat Malouska revoluci. Minimálně v tom, že díky hitu Ivony Přenosilový Mně se líbí Bob. Někde jsem slyšel, že oni vůbec nepočítali s tím, že to má být něco jako ska a reggae, že je to spíš, že to brali jako velkou hitovku, takže tam ještě nebyla ta kultura. Mám ji tam. Děkuju. A díky tomu, ale díky tomu to vytvořilo reakci, že v 68. Millie Smile vystoupila na Liře, v Bratislavě, já jsem si myslel, že ten samý rok tam byl i Desmond Dekker, ale... Ten tam byl v 71. až. Ale já bych neřekl, že to bylo na základě téhle písničky, to bylo na základě toho originálu, protože ten dramaturg bratislavský Líry, já jsem teda zapomněl bohužel, jak se jmenoval, ale to byl geniální člověk, prostě, který dokázal vyhmátnout ty největší světové hvězdy za relativně malý peníze, který tenkrát na to ty pořadatelé měli a tahali je sem. No, tak to tam pust, ta písnička, která je úplně textově jiná než originál, ale hudebně stejný skoro. Ta láska to je síla, mám jak je žila. Přidat typ je Bob, úspěch má kam kročí. A když mi sejde z očí, mysli mám jej dál. Ten mladý pán texaská sám jen sám, jak zase má přízeň mohou. A co ho znám, ani vám nevnímám, že hezčí než on tu chlapci jsou. Mně se líbí Bob a lampo moudrá zlob se zlob. A vzkážu každé jiné, co láskou po něm hyne. Yeah. Ten mladý pán texaská sám jen sám, jak zase má přízeň mohou. A co ho znám, ani vám nevnímám, že hezčí než on tu chlapci jsou. Mně se líbí Bob a lampo moudrá zlob se zlob. A vzkážu každé jiné, co láskou po něm hyne. Playboy můj je Bob. Byla docela rychlá reakce zase českých producentů, protože ta česká verze vyšla přibližně rok po té originální, i když ta verze od Millie Smile byla taky vlastně cover verzí, protože originál My Boy Lollipop je někdy taky z roku 1958. Ale proč jsem Boldricka poprosil, aby to stáhnul, že jsem k tomu chtěl něco říct? Já jsem někdy kolem roku 2005 si o tom povídal s Ivone Přenosilovou a ona mě teda říkala právě to, co jsme zmínili před chvílí, že
je vůbec nezajímalo, že je to nějaký ska nebo něco takového, ale že to prostě byl hitparádový hit, tak proto to natočila a já jsem měl tenkrát, protože v té době kolem toho roku 2005 byl u nás fakt jako velký boom ska a českých ska kapel, tak jsem se dokonce asi se 2 nebo se 3 jsem tak sondoval, co by tomu řekli, že by to třeba s ní zahráli a ona tenkrát jako úplně to zazdělá, že jí to nezajímá a že nechce. Já jsem původně myslel, že by třeba mohla někomu pokřtít desku tenkrát a ona se bohužel od toho úplně distancovala. Pak jsme si o tom povídali až po zase nějakých pár letech a to už projevila zájem, akorát, že už ten boom té ska scény nebyl takovej, aby se to dalo nějakým způsobem zrealizovat na patřičný úrovni, abych tak řekl. Co tam dáváš, Boďo, teďka, jestli se můžu zeptat? Nic. Aha, tak já mám ještě, teďka udělám takový zase kotrmelec dozadu, protože my jsme začínali, jestli si ještě vzpomenete, písničkou Banana Boat, kterou nahrál orchestr Gustava Broma z Brna, což jsou mimochodem zakladatelé hip-hopu, ale to si můžeme popovídat někdy jindy. A já se vrátím k písničce, která taky vznikla někdy koncem těch 50. let, ale nahrána byla u nás až o 14 let později a já tak trošičku podezřívám zase ty producenty, že byla to ta doba normalizace, že jo, takzvaný, jak se všechno utlumovalo a hlavně ten big beat to bylo hrozný, tak se začali vracet do minulosti a swing už byl jako úplně out, tak zkusili právě tohle, takže písničku z 58 v roce 1972 nahrál Milan Chladil. Bylo léto, byly prázdniny a právě zrály maliny, vyrostly ve zdraví a sladký voňavý, jak jsem si všiml. Na šumavský louce pod Kvildou trhali jsme je tenkrát s Matildou, právě s tou, pro kterou už dávno chřadnu a nedobře spím. Matilda, Matilda, Matilda je moje a to je všechno, co vím. A teď všichni Matilda, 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 la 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 la. Všechno se to pak stalo náhodou, pod zeleným keřem tam nad vodou, kde byl snad vodopád a splavčí stádo krav, kdo by si všim. Kdykoliv jsem totiž s Matildou, tak mi zní žhavý proudy do žil jdou. Vím jen, že Matilda je moje a to je všechno, co vím. Zpívám si Matilda, Matilda, Matilda je moje a to je všechno, co vím. A teď všichni Matilda, páni a dámy, Matilda, zpívejte s námi, Matilda, la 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 la. Trubky solo. Na tom nikdo nikdy nic už nezmění, Matilda je hezká až zblážení, jen ona jediná je jako malina, to jsem si všiml. A ať mi život co chce za cíl dá, tak tam vždycky bude se mnou Matilda, co nyní kvůli ní si tohle zpívám a maliny jím. Jediná Matilda, Matilda, Matilda je moje a to je všechno, co vím. A teď všichni Matilda, páni a dámy, Matilda, zpívejte s námi, Matilda, la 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 la. A nyní tiše, zpívejme tiše, tak je to hezký, Matilda, la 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 la. Všichni se mnou, Matilda, páni a dámy, Matilda, zpívejte s námi, Matilda, la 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 la. Dohrála nám Matilda. A tím jsme se, myslím, vyrovnali s tou hudbou, která se na Jamajce hrála a potažmo v Čechách před ska, rocksteady a reggae. Já ještě, než tam pustíš tu následující písničku, tak bych si dovolil mojí teorii, jak vzniklo ska.
což si myslím, že je pravdivý a dodnes se divím, že se to neobjevilo v žádné hudební encyklopedii, protože je to jednoduchý. Někdy, já nevím, kdy to bylo přesně, 1848, 50, 60, bratr Františka Josefa I. Maxmilián se chtěl někde uplatnit a byla mu nabídnuta pozice mexického císaře. A on tedy zvedl svůj dvůr a pozval tam spoustu lidí z rakousko-uherské monarchie, který byli řemeslníci, průmyslníci, no a z Čech hlavně muzikanti. No a oni přišli teda do toho Mexika a Češi si tam dali dohromady dechovkový kapely, začali vyhrávat a všechno bylo v pohodě, až na to, že Mexičanům se nelíbilo, že mají císaře Maxmiliána, proběhla revoluce, císař Maxmilián byl popraven a ti, kteří měli peníze, tak odjeli zpátky do Rakouska-Uherska. Češi většinou byli chudí, takže v tom Mexiku zůstali. A takhle to plynulo dál, až vzniklo rozhlasové vysílání někdy na počátku 20. století. A protože Jamaika byla britskou kolonií, tak samozřejmě Britové do těch svých kolonií odkládali takový, skoro bych řekl, šunt, takže měli velice nekvalitní rozhlasový přijímače. A když hráli v mexickém rádiu tu českou dechovku, respektive těch potomků, který tam přišli v tom 19. století, tak na Jamajce na těch velice špatných rozhlasových přijímačích slyšeli jenom cam, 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 ca. No a z toho vzniklo ska. Tak to bylo celý. A víš, že máš trošku pravdu? Nemám. Protože Maxmilián Habsburský, když získal léno v Mexiku, tak si bral sebou armádu. A z Čech tam hlavně byli čeští hudebníci. A díky tomu se do mexické hudby dostaly hudební nástroje, jako je třeba křídlovka nebo housle, které normálně v tomto typu hudby se nenacházejí. Ne, tam je jako v téhle, to je samozřejmě, to byla nadsázka, ale tam jako ta česká dechovka, respektive ty čeští muzikanti měli na určitý druh mexické hudby veliký vliv. O tom, jaký vliv měli na té Jamajce, to můžeme polemizovat samozřejmě. Tak, a teďka ale můžeš. Vraťme se do Čech. Je na čase si pustit Pavla Bobka. Protože on v roce 70, jak jsem se tady dočetl na tomhle vinilu, vydal píseň, která se jmenuje Úsvit a je to předělávka Kupidu, který je sice od naše klasický country, ale už je tam slyšet, stejně jako na My Boy Lollipop, že ve skutečnosti ty artisti poslouchali už ty jamajský covery a tohle je podle mě první český roots rock reggae. Bubnuje František Ringoček, my nebudeme. Úsvit spásou je mou, svítá, ať tím pádem jsou. Zlé sny jdou září sváté, novou stránku psát si smím, hej, hej, úsvit ví, co chci znát, tím spíš mám prý mu dát právo k mé dívce jít páté. Je totiž mojí pátou známostí, leč na tom trvám, že v důsledku svých předností je u mne prvá. Trápím se a bádám, jak jí dát znamení, o tom je umění. Úsvit
kdy stane se, že úsvit bude tím údobím, co mi sílu dá, že pak na dámu zapůsobím. Já přísahám, že dlouho nás ho rád budu ctít, jenom jestli bude chtít. Úsvit spásou je mou svítá a tím pádem jsou zlé sny tou září sváté. Novou stránku psát si smím, hej, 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 úsvit ví, co chci znát, tím spíš mám prý mu dát právo. Zase mám pocit, že to vzniklo tak, že to byla hitparádová písnička a proto ji v divadle Semafor použili. Originál té reggae verze je Johnny Nash, kdybyste to hledali, nebo aspoň si to myslím, že to je Johnny Nash, protože tu písničku naspívalo XY interpretů. Já se vrátím ještě k té bratislavské liře, protože, jak jsme se zmínili, v roce 1968 tam vystoupila Millie Smile, ale to se tak nějak moc mezi lidi tady v Praze teda, nebo v Čechách nedostalo, protože to bylo v době, už myslím, po té ruské okupaci a lidi měli celkem asi jiný myšlenky a tak nějak to zaniklo, ale potom, když tam byl ten Desmond Dekker v roce 71, tak už to bylo trošičku jiný. Já jsem si o tom povídal s Ríšou Tesaříkem, frontmanem Jojo Bandu a on mě říkal, že tam tenkrát s bráchou byli a že to nadchlo, protože oni měli rádi soul a říkali, tenhle člověk ten soul zpívá nějak úplně jinak, protože nevěděli, jako, že se to jmenuje reggae. Nedávno mě zase kolega Miro Michala říkal, že mu Ríša Tesařík říkal, že to viděl v televizi, tak to je jedno, ale v každém případě ten koncert Desmonda Dekkera zapříčinil to, že vznikla kapela Jojo Band, původně jako vokální kvartet, nebo kvarteto. A teď jsem se zase zasek. A teďka... To byla ještě promiň, a to vlastně byl takovej začátek toho opravdového reggae v Čechách. Stalo se tak vlastně, Jojo Band teda vzniknul v roce 1975, ale tu první desku, kterou tady teda bohužel nemáme, která byla natočená tím, jak oni byli jenom vokální kvartet, tak měli doprovodnou kapelu Combo FH, nebo respektive se spojili s kapelou Combo FH a natočili 2 písničky. Jedna se jmenovala Horký vzduch a písek a druhá byla Tic Tac Hugo, ale to už byla spíš věc toho Combo FH, ale Horký vzduch a písek byla ta písnička první od Jojo Bandu, která byla v reggae stylu a která byla nahraná na desku. Bohužel vám ji nepustíme, pustíme vám písničku až z jejich druhého singlu, který můžeme to ukázat, třeba takhle, jo, jestli to tam bude vidět. K tomu ještě, já se omlouvám, že Boldrika nepustím ke slovu, jo, ale k tomu vám ještě řeknu historku. Chodívával jsem kupovat desky do obchodního domu Máj, ve 4. patře byla taková prodejna s deskama a já když jsem tam byl a držel jsem, a to už jsem byl fanoušek Jojo Bandu a držel jsem tu desku v ruce a říkám, tyjo, 12 korun, to je strašně moc. Kolik mě to tenkrát mohlo být, to mě bylo asi 18, jo. Říkal, 12 korun, to fakt nedám, to bych mě pak nezbylo takřka nic. No a pak jsem tu desku scháněl dalších 30 let, jo, takže to je jenom upozornění, pokud se vám něco líbí, pořiďte si to hned, protože pak můžete mít zpoždění jako já. A teď už to tam prosím tě pustíme si písničku Reggae jenom tak. Svět
kousek dál, slyším traďák hrát reggae, reggae, jenom tak, reggae, reggae, jen tak zvolna líně kolíbat, ospalí a chvíli, město je a bílý, lidu prázdnej svět, kterým proplouvám, někde kousek dál, slyším traďák hrát reggae, reggae, jenom tak, reggae, reggae, jen tak zvolna líně kolíbat, po dlažbě sám kroužím, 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 kroužím. Poledním a žáru, žáru, svět ztrácí a páru, páru, nohy proplítám, roky počítám, někde spod kroví, slyším traďák hrát reggae, reggae, jenom tak, reggae, reggae, Jenom tak. jako dívčí Boky kolíbat. Chtěl jsi říct něco, Boďo, teďka? Ale chtěl jsem říct v podstatě to, že pomalu navazujeme už asi harmonogramu časově na Janu Kratochvílovou. Jo, já bych řekl to, Přichází že to tak? Jojo Band, bych řekl, odstartoval tu českou reggae subkulturu, protože do té doby tady nic nebylo a tenkrát to taky nebyla subkultura nějaká. Prostě bylo to o tom, že byla parta fanoušků, který začali na jejich koncerty chodit a začali je poslouchat, pak se přidali další. K Janě Kratochvílový řeknu jenom jednu věc. Ta prošla spoustou zajímavých projektů. Možná ten nejméně zajímavý byl kroky Františka Janečka, z kterých odešla i s bubeníkem Pavlem Trnavským. Nejdřív tuším měli kapelu Motor, pak se přemenovali na Heval, což nějak má v sobě mít jako schovaný název heavy metal, ale to jsem slyšel, jako jedna paní povídala. Ale oni se tak nějak, zase musím říct, že ne, že by byli fanoušky reggae, oni spíš využili v uvozovkách díru na trhu a začali vlastně cover verzema Police. A když zjistili, že se to chytá, tak to pak v uvozovkách rozjeli ve velkým a vlastně jak Jojo Band, jakoby se řeklo, prorazil tu cestu, tak Jana Kratochvílová a Heval ji pak rozšiřovali a vlastně předávali tu informaci o tom, že tenhle hudební styl existuje, protože Jojo Band byl vlastně taková undergroundová klubová kapela, to poslouchalo jenom pár nadšenců, tak ta Jana Kratochvílová tím, že měla za sebou tu popovou minulost, tak přece jenom k sobě přitahovala víc publika. A Boďo, ty už tam prosím tě něco pust. Dámy a pánové, selektor Boldrick vybírá hudbu.
Já jsem k tomu chtěl říct ještě, že to období Jany Kratochvílový a kapely Heval trvalo možná 3 roky to bylo, od roku 1981 do roku 1983. Tam byl problém ten, že vlastně ta její tvorba se nelíbila establishmentu, by se dalo říct, a oni se snažili nějakým způsobem jí co nejvíc znepříjemnit život a stalo se, že ona byla tuším v Japonsku na nějakém festivalu, kde vyhrála cenu, pak byla i v Irsku, nebo myslím, že to bylo v Irsku, kde taky vyhrála cenu. A ještě se vrátím k tomu, protože já jsem si s ní v 90. letech hodně kamarádil, tak mě vyprávěla takové věci, že třeba přijeli z koncertu a před jejich domem čekali policajti a začali jim dělat technickou prohlídku náklaďáku a takovéhle věci a zdržovali je tam několik hodin. A pak, když odjeli do toho Irska na festival, tak najednou někdo rozhlásil, že Jana Kratochvílová a Pavel Trnavský emigrovali. Což nebyla pravda, oni se chtěli vrátit normálně zpátky a vůbec o tom nevěděli, ale někdo jim to zatelefonoval a oni říkali, no my se vrátíme a oni nás zavřou, což byl asi, ten estébácká myšlenka byla taková, že oni se budou bát a zůstanou teda někde v zahraničí, což se stalo. Takže Jana Kratochvílová od roku 83 byla v emigraci, tam ještě chviličku trošku dělala nějaký reggae, ale pak se zase přeorientovala na úplně jiný styl hudby a pokud jste dneska byli, nebo v dnešní době byli na nějakém jejím koncertě, tak uslyšíte, že už hraje něco úplně jiného, ale na tom začátku 80. let to byl velký impuls pro český fanoušky reggae a i slovenský, protože třeba předseda jejího fanklubu, který s ní do dneška spolupracuje, byl původem z Bratislavy, jestli si dobře vzpomínám. No a promiň, Boďo, ještě tě nepustím ke slovu. Stalo se to, že v roce 1981 umřel Bob Marley a začali se vydávat jako znova, jak už to tak bývá, že když takováhle hvězda nějaká umře, tak se najednou začnou dělat reedice jeho desek a bestovky a zvedla se ohromná vlna celosvětově zájmu o reggae a já k tomu mám takovou jednu větu, kterou nepoužiju, protože to se nehodí takhle do vysílání a ve společnosti, ale de facto by se dalo říct, že každá popová a rocková kapela v první polovině 80. let měla minimálně jednu reggae písničku. A to prostě nebylo proto, že by byli fanoušci, ale bylo to módní, tak to přebírala jedna kapela od druhý. A to se samozřejmě nevyhlo ani české scéně. A teď už předávám slovo Boldrikovi. No. A když jsme zrovna v tom čase, tak se dostáváme k entertainmentu, k něčemu, co už se asi nedá nazvat jinak než komercí. A byl to sám Ringo Čech s panem Schellingerem, Kahovcem a Popem, který se potkali na téhlenstý velký klasice. S Schellingerem ne, jo? Ne, ale s Milanem Schellingerem. No. S Milanem Schellingerem, ne. Protože Béďo, kam jdeš? Járo, kam jdeš? Do Amfory. Co je tam dnes? Diskotéka. Járo, kam jdeš? Do Amfory. Ve mně sebou. Tak pojď Ludvo. Půjdem spolu, bude nám hej. Až začnou hrát snědí chlapci. Reggae ragu, karibský oblasti. Mají s pomádou krátký vlasy. Do Amfory, Co je tam dnes? diskotéka. Péťo, kam jdeš? Do Amfory, Ve mně sebou. tak pojď Ludvo. Do krásné mládí, Travoltu přeji, tančí reggae, dragu, rock'n'roll, hej. Do krásné mládí, Travoltu přeji,
kam jdeš? Do Amfory. Co je tam dnes? Diskotéka. Péťo, kam jdeš? Do Amfory. Ve mě s tebou. Tak pojď, Péťo. Jdem si pěkně do Amfory. Dám si pivo. A já taky. Dám si párek, já tlačenku. My jsme mladí a je nám hej! Do krásné mládí, bravo tu přeji, tačí reggae, ragu, krok jsem krok, hej. Reggae ragu. Do krásné mládí, To musí být dobrá omáčka. Příběh pokračuje na Slovensku. Ano, já ještě bych chtěl říct, že jsem ještě zažil Amforu, chodil jsem do Amfory na diskotéky a byla to sranda. A nebylo to původně Kájo, kam jdeš? Ne, písničce. to se tam nehrálo reggae ještě, myslím, nebo maximálně tahle písnička. Já bych se ještě dovolil, pokud teda někdo poslouchá kdo a kouká se na nás, kdo mluví česky a čte česky, že na reggae.cz najdete spousta článků o historii českého reggae a jsou tam i hudební ukázky, takže to, co my vám tady, my docela jako hodně, teda já hodně mluvíme a málo hrajeme, ale tam to můžete dohnat a poslechnout si zajímavé věci právě z těch 80. let. Dostáváme se ke slovenské scéně a to z jednoho důvodu, že ta slovenská scéna v 80. letech nebo minimálně v první polovině 80. let byla jaksi hudebně napřed před českou scénou. Ono taky se těžko mluví o slovenské scéně, spíš by se mělo říkat bratislavská scéna, protože tam jsou na hranicích s Rakouskem a oni poslouchali rakouský rádio, koukali na rakouskou televizi a slyšeli tam tu hudbu, kterou my jsme v Praze teda moc neposlouchali, třeba, protože jsme neměli možnost. A jak jsem říkal, že v těch 80. letech v podstatě každá kapela, která něco znamenala, měla aspoň jedno reggae, tak na Slovensku těch interpretů bylo X. Já bych si dovolil zahrát, řekl bych, tu asi nejstarší slovenskou reggae nahrávku, nebo kterou můžeme považovat za reggae. A tu nahrál Petr Nať. Tenkrát to byl mladý chlapec, mu bylo, já nevím, snad mu ještě ani nebylo 20, nebo bylo mu kolem 20. A mimochodem, já jsem byl jeho když ne největší, tak určitě nejtěžší fanoušek a pak jsme se asi o 10 let později zkamarádili dokonce. Jo. A on prostě není ten člověk zrovna, který by to dělal na bázi nějaký komerce, ale on to reggae má docela rád, takže jich pak nahrál těch písniček mnohem víc, ale já vám pustím jednu, možná dvě, jestli mě Voldrik dovolí, no uvidíme. Smiešne modro vyzerá, tak ho každý prezýva Profesor Indigo, a čo všetko v hlave má, ako opísané má, tak ho každý prezýva Profesor Indigo, Profesor Indigo, Indigo, Indigo. Poslal som ti lístok a preletel cez triedu až zbadal to a zbalil ho Profesor Indigo, teraz číta lístok a tvár z toho vledu má, tak to z našej lásky nám kúsok ukradol, kúsok ukradol, ukradol, ukradol. Profesor Indigo nepochopí, žije si zavretý do definícií. Profesor Indigo dávno už nevidí, že je tu obloha, z ktorej dýchá, že je tu láska, čo mu chýba, a preto znova u mňa prepadá. Teď se pohybujeme tak někde v roce 1984, jestli se nepletu, a já jsem opravdu tenkrát v té době byl z toho v šoku, protože to bylo zajímavé. Ten kluk vypadal úplně jinak než ty hvězdy pop music typu Karel Gott a tak. A ještě dělal takovouhle muziku a toho reggae bylo strašně málo, který se tady dalo sehnat, a já jsem byl šťastný za každou jednu písničku, kterou jsem
vlastně sehnal někde nebo mohl poslouchat a Petr Nať patřil mezi ně. Já pak mám ještě jednu písničku, která je spíš z konce 80. let, ale já mezi to vložím kapelu, ke který mám takovej, abych řekl, ne úplně pozitivní vztah, protože se mně nelíbily jejich názory politický, ale to musím říct, že to bylo až v 90. letech, v těch 80. letech se politika neřešila, nebo aspoň já jsem ji neřešil v té době a jediný, co mě na nich bylo podezřelý, že všichni měli krátký vlasy, jo, protože pro mě v té době to ještě bylo tak, že pokud má někdo rockovou kapelu, tak to musí být mánička, jo. A tahle kapela, říkám, vizuálně byla divná, ale ty písničky byly skvělý v té době, prostě to pro mě bylo něco úžasného, že na domácí scéně se něco takového děje. Mluvím o skupině Elán, teda to jste možná poznali. No je to takovej popík, ale když si představíte, že prostě je to polovina 80. let, nebo první polovina 80. let, tak pro mě to bylo něco fantastického, protože abyste měli představu, jak to tady vypadalo, jo, pokud jsem někdo dotáhnul reggae desku, tak se objevily třeba 2 nebo 3 v České republice a pak ten, kdo byl vlastníkem, tak rozhodoval o tom, komu ji nahraje. Jo. A buď se to dělalo tak, že se k němu muselo přijít s kazetou a nahrálo se to, anebo Aleš Drvota byl toho typickým představitelem, že půjčil tu desku někomu na třeba 2,5 hodiny, jo, protože říkal, deska trvá 40 minut, ty pojedeš nějakou chvíli domů, nějakou chvíli pojedeš zpátky a nahraješ si to. Jo, a takhle to fungovalo vlastně až do roku 89, protože té muziky se tady dalo sehnat fakt strašně málo, jo. To si dneska nikdo neuvědomuje, jak je to jednoduchý přes nějaký ty Spotify a podobné věci. Pak i po té revoluci už se dali koupit prostě desky CDčka, to už byla víceméně jednoduchá věc, to už stačilo jenom vědět, kde se to dá koupit, ale v těch 80. letech to bylo fakt složitý. Takže my jsme byli rádi za každou takovouhle písničku. No a ještě jako ta mladší generace, vlastně člověk, který je mladší než já, tak na Slovensku rozjel
takový ten další vlnu ska, by se dalo říct, že? Protože ska vzniklo v roce 1962, jak jsem říkal, pak se jakoby ztratilo trošičku v roce 79, jestli se nepletu, nebo 76, se objevilo v Anglii v podobě Teutonska. No a u nás se to tak nějakým způsobem, vždycky to bylo nějaký zpožděný, že jo, tak se to objevilo na Slovensku, protože to asi převzali taky z té rakouské televize, tak se objevilo v polovině 80. let. Tím člověkem je Robo Grigorou, velice zajímavý člověk, to by bylo na dlouhý povídání o něm. Taky jsme svýho času hodně spolu kamarádili, teď už jsem ho x let neviděl. Tak vám pustím aspoň jednu písničku, která mě, když jsem ji slyšel prvně, tak mě vzala za srdíčko a to už je nějakých, já nevím, třeba 35 let a líbí se mi dodnes. Ale pojďme se vrátit k nám do Čech. Co se tady dělo? Samozřejmě hráli Jojo Band, k nim se za chvilku vrátíme. Po Jojo Band začaly vznikat reggae kapely, k nim se taky vrátíme. Byl to Babalet, už pomalu přicházel na scénu. Ale 83 Švihadlo a 84 Babalet. Sorry, vole. No, 80. léta vždyť. Děkuju za ty čas. Ale to byl furt ten underground, ale v mainstreamu, který byl hlavně trošičku rockovější, lítala New Wave, se zjevil takový fenomén, že za předpokladu, že to bude znít trošku reggae, tak je to protest song. Týkalo se to hlavně nový vlny, týkalo se to i trošičku punku, kde naopak tím, že to bylo na druhou a hrálo to trošku zvláštně jinak, mohli dovolit jakýkoliv texty. A já asi teďka budu chvilku překvapovat a doopravdy pustím pana Kocába. Tohle je
důležitý antirasistický text u nás. Tvářil se nekompromisně a nakonec do ucha náušnici si dal. A kdo chce, co chce, si říká, ten mládenec měl vlastní názor a to bych bral. Až na to, že Opakem pravým pak slušný student byl. Nebyl a potíže nedělal. Vážně a rozumně mluvil, působil. Šel svojí cestou a to bych bral. až na to, že Jak jeden, tak druhý se pravděpodobně bouchli do hlavy. Teď bábolej a skočej, že ze žlutej mají žít, už nebaví. Mimochodem tohle je možná angažovaný a výrazný reggae text. Asi jo? Doopravdy Mě k první tomu- velký protest. Mě k tomu song. napadla ještě jedna taková jakoby zpětná vazba, protože Michal Kocáb s pražským výběrem ještě v době jejich jazzového období byli taky jednou z doprovodných kapel Jojo Bandu, když Jojo Band byl ještě to vokální kvarteto. Takže i tam je takováhle souvislost. Že s tím reggae už se setkal, já nevím, o 10 let dřív, než natočil tuhle desku. Šiklooký vyhnal, ať starý či mladý, v tom jednom se vzácně shodnou, že člověk je prej jen bílej, že palebný trpět tu nebudou. A zůstaneme u protest songů. Jak jsem mluvil i o punku, tak myslel si, že pustí Visací zámek a je to známka punku, tak přesně na to přichází ten okamžik. Ale když si uvědomíme, že v určitý době byly doopravdy cenzurované texty a zrovna Visáčům procházely básně od Morgensterna a vědělo se, že ten protest, náboj je přímo v té hudbě, která zní trošku jako reggae, a doplníme do toho krásně absurdní text, který jsem vybral, a jsou to dopravní značky, tak z ničeho nic máme krásnou kritiku společnosti, která funguje doteď. dopravní značky na ulicích pověšené ukazujou nám, co můžeme a co už zase. Modrobílý šipky
Tohle už je Babalet z jejich prvního singlu a vlastně jediný desky, která vyšla za života zakladatele téhle kapely Aleše Drvoty. Zelená. My máme rádi barvu zelenou. Si oblékáme s mojí milenou. Jí najdu, když jí nechám samotnou. Kytku jí přinesu na smířenou. Vždy přicházíme na barvu zelenou. Kouknu nahoru dolů, pak přejdem na barvu červenou. Před očima máme barvu zelenou. Kytku do nemocnice nesu malenou. My máme rádi barvu zelenou. Si oblékáme s mojí milenou. Jí najdu, když jí nechám samotnou. Kytku jí přinesu na smířenou. Vždy přicházíme na barvu zelenou. Kouknu nahoru dolů, pak přejdem na barvu červenou. Nutno podotknout, že Babalet kromě toho, že byli průkopníky reggae, tak byli průkopníkem západoafrické hudby, který se říká Juju Music. A tohle je ukázka, která se jmenuje Posvátná země Nola. Půjdeme na rejmasek, kroužek do nosu dám si, hodně černošských krásek, s přestívkem z kalebasy. Nola, nola, nola. Nola, nola, la. Nola, nola, nola. Nola, nola, la. Náčelník krátí v čele, za ním trubači jdou. Cíním se tu tak skvěle, hudba zní savanou. Nola, nola, nola. Nola, nola, la. Nola, nola, nola. Nola, nola, la. Už jsme v posvátném lese, kde budou obřady. Černoška oběť nese, staví se do řady. Tak to byla ukázka Juju Music na český způsob a Babalet se proslavil ještě jednou věcí, protože pořídil první nahrávku, který se, nebo hudebního stylu, kterýmu se říká dub, nebo dub reggae, nebo dub music. A ta skladba se jmenuje Rasta Rock.
Chtěl bych říct to, že stejně tak jako Jana Kratochvílová byla na té české reggae scéně od roku 81 do 83, tak u Babaletu to bylo něco podobného, protože v čele s Alešem Drvotou byli na scéně od roku 84 do Vánoc 87, kdy Aleš bohužel tragicky zahynul při autonehodě v Maďarsku, což je taková historka, kdy se přesně neví, jak se to stalo a už se to asi nikdy nedozvíme. Zase bych si dovolil odkázat na reggae.cz, kde je o tom obsáhlý povídání. Když tedy se stalo to, že Aleš tragicky zahynul o těch Vánocích 87, tak to byla velká rána pro českou reggae scénu, protože kapela samozřejmě tím, nebo všichni členové kapely tím byli otřesení a nevěděli, co mají dělat dál. A kapela se nakonec víceméně rozpadla, protože odešel bubeník Petr Kumanžas, který si založil kapelu Egypt, posléze Jolly Joker and the Plastic Beatles of Universe. Odešel saxofonista Karel Malík, který si založil kapelu Echt, kterou má do dneška. A vlastně bylo pusto prázdno a nikdo nevěděl, jak má pokračovat dál, až basista Michal Dittrich naplnil svoje ambice, kdy chtěl dělat takovou trošku jinou hudbu, která je hodně založená na těch basech, a založil skupinu Hypnotics, která v té úvodní fázi v podstatě byla složená jenom z členů Babaletu a přibyla tam manželka Michala Dittricha. A objevil se tam Burama Badži a objevil se tam Martin Tankway, který posléze se stal frontmanem Babaletu, ale o tom budeme povídat možná za chvilku. A teď si pustíme ukázku z tvorby Hypnoticsu. Ještě bych chtěl říct jednu věc. Ten single, který posloucháme, vyšel v roce 1986 a v roce 1987 na konci roku se rozhodovalo, jestli se vydavatelství Panton rozhodne vydat dlouhohrající desku Babaletu anebo Lauře a jejím Tigrům. A bylo to vlastně v té době před Vánocema a Aleš Drvota čekal neustále na ten telefonát, který jestli mu řeknou z toho Pantonu, zda ta deska bude nebo nebude. Údajně se stalo to, že krátce předtím, než odjel do toho Maďarska, takže mu zavolali, že Babalet tu desku bude vydávat. Ovšem díky těm tragickým událostem pak nakonec desku vydala Laura a její Tygři. A teď už teda A nevydalo v roce 86 svoji první desku Jojo Band? Nebo to bylo už v 85? LPčko? Ne, myslím, Velbloud Tance má. No LPčko, jako dlouhohrající desku. Jo. No, člověče, nevím, jestli to, možná to bylo až v roce 86, ale to bych lhal. Máme Fakt je ten, že jsme na ní tenkrát čekali jak na smilování boží, by se dalo říct. 86, ano. Než se vrátíme k Jojo Bandu, i když který budou mít svoji velkou logickou kapitolu v 90. letech začátku, tak je potřeba zmínit Hypnotics. Hrozně by mě zajímalo, jestli ještě někdy v Čechách bude tak úspěšná reggae kapela, jako je Hypnotics. Ono se to nezdá, ale doopravdy to byl obrovský fenomén, který v Čechách nebyl moc známý, ale na západě hrál všude, vždycky. Jak takhle cestuju po Francii, hrozně často zaslechnu, ale my tady známe z české hudby začátku 90. let, tady hráli Hypnotics, hráli i v Glastonbury, což je největší evropský festival. No, oni byli underground, že jo, Michal Dittrich to držel v takovém jako ten androš, by se dalo říct, a hráli hodně v Německu, mnohem častěji než u nás a tam se vlastně z takových těch hospodských parties dostali až na ty velký festivaly a do celého světa a u nás jim otevřel cestu festival v Jelením Příkopě.
A ten už je hrozně pozdní. No, ale to byl úspěch Hypnotixu tady v Čechách, kdy je najednou to široký publikum objevilo. Fakt je ten, že oni byli slavnější v cizině než tady, to je neoddiskutovatelná věc. A zároveň u skupiny Hypnotix je potřeba zmínit se o jejich proměnách, protože na začátku, jak teďka, co budu pouštět, je poměrně ještě klasický dub reggae toho jamajského stylu, tak se v průběhu času se z nich stali souputníci i Zion Train a jejich elektronického zvuku a jedni doopravdy z pionýrů elektronické živě hrané hudby. Taneční. Rozhodně taneční. Ale pojďme do lesa. My se teďka vrátíme ještě na konec první poloviny 80. let, děkuji pěkně, kdy vznikla kapela Švihadlo a Švihadlo vypadalo trošičku jinak, než jak ho známe dneska. Mělo v podstatě dva frontmeny a sice Marušku, která je ve Švihadle dodnes, a Luďka Šindeláře. A vlastně než Švihadlo vydalo svoji první desku, která se jmenuje Reggae Volume 1 a která vyšla až po revoluci, jestli se nepletu, tak samozřejmě měli spoustu demáčů a z té poloviny 80. let tady mám jeden demáč, který se jmenuje Tři psy
kde budete slyšet právě Luďka a myslím, že je to cover verze písničky Wadodem, jestli se nepletu. No a nakonec uslyšíte sami, pokud teda to tam mixnem. Nemixnem, ale pustíme. A je to demáč z roku 84, takže podle toho to zní. A já a kolem na den. Chipsy a já po chodníku dem. Chipsy a já a kolem na den. Ten první nejmenší se jmenuje bezlísací a ten druhý prostředí je zase bezštěkací a ten třetí největší to je za noga kousací. Ring on the bong on the brim bim. A ripping on the bong on brim bim. Ring bong on brim bim ring bim. Lopinka do pinka vrem dem. Tak se koukej, jak je vrem dem. Tak se koukej, jak mi čtyři vrem dem. Tak se koukej, jak je vrem dem. Tak se koukej, jak mi čtyři vrem dem. Vrem bing do bong dong dong nini monia. Ring on the bong dong dong rim mia. Lopinka dong dong nini monia. Ripping out of Chipsy a já po chodníku den. Chipsy a já patří stromy značkujem. Chipsy a já po chodníku den. Chipsy a já patří stromy značkujem. Když potkáme trávu, náladu máme hrabací. Když potkáme paní, s radostí jsme slintací. Když potkáme hezký paní, tak jsme zase slintací. Ringing do rainbow, do ring dem. Ripping out do bang dang. Our lum bang gong do ring bang. Ring bong do rainbow, do ring dem. Tak se koukej, jak je dem. Tak se koukej, jak mi čtyři dem. Tak se koukej, jak je dem. Tak se koukej, jak mi čtyři dem. Zajímalo by mě, jak by se to líbilo Ike Mouseovi, tato verze. To by mě taky zajímalo, ale on je na to podle mě zvyklý. Podle mě v každé řeči z každé doby existuje nějaká snaha o ten jeho sound. Je. Ale Kájo, prosím tě, pust nám nějaký švihadla, tak jak už je máme rádi. Pustím švihadlo z jejich první desky, který se jmenuje Reggae Volume 1. A abych to zařadil do kontextu, tak můžeme říct, že ta česká reggae scéna vypadala Jojo Band, Kratochvílová, Švihadlo, Babalet. Až na to, že bohužel Jojo Band se dostal k nahrávkám až v druhé polovině vlastně 90. let. To bylo tou dobou.
Jak to vlastně bylo v té prehistorii? Tam už doopravdy byly jenom ty jojo band. Počkej, ještě vydrž. Já jsem tam chtěl slyšet Vincenta, víš. Dámy a pánové, Vincent Bobo Richards. I was a good lad. I did no bad. I fed the hungry. I clothed the naked. Used to go to church every Sunday. So Lord, open the door and let me in. Svýho času jediný Jamajčan, který žil v České republice. Dneska už jsou tu asi 3, jestli se nepletu. Jak to nakous, tak je pravda, že v 80. letech působil v Čechách takřka utajeně Hebend, což je kapela, kterou založil Jirka Hebík v Českých Budějovicích. A fakt je ten, že oni hráli třeba v Karibiku na parníkách a myslím, že ještě dřív, než tam začali jezdit takový ty Lešek Semelka a spol, že se tam dostali jako první český muzikanti dokonce. A Hebend je taková zajímavá kapela, která v podstatě funguje v jihočeském kraji. V Praze, tuším, za těch 30 let jejich existence měli 3 koncerty. Všechny 3 jsem pořádal já, teda musím říct. Ale je to škoda, že se takovým způsobem neprosazují, protože svýho času to bylo hodně dobrý. Oni hrajou dodnes a pokud někdy budete třeba v Českých Budějovicích a uvidíte, že jsou někde na programu, tak rozhodně si je nenechte ujít, protože jsou to vynikající muzikanti a ta hudba taky fakt není vůbec špatná a jejich koncerty jsou takový plný života, i když ta následující písnička je spíš taková vláčná, bych řekl. Her
A jsme v 90. letech a už je to vlastně jiný příběh. Já bych ještě chtěl říct, že obzvlášť, jestli na to budou koukat nějaký státní úřady, tak vůbec nevím, o čem ta písnička byla. Jo. A pokračuj. No, dostali jsme se do 90. let a já si myslím, že bychom měli udělat spíš krok zase nazpátek a vrátit se ke dvou velkým fenomenálním kapelám té doby a neotvírat ty 90. léta. Co ty na to, Kájo? No, máme toho strašně moc a času máme málo, no. Říkáme si o druhý díl asi pravděpodobně. A ještě než to pustíš, já bych chtěl říct jednu věc. My jsme tady nezmínili jednu kapelu a to je Trop Band, která vznikla tak, že odejítí členové z Babaletu založili právě Trop Band, spojili se i s rytmikou z Krásných nových strojů a na konci 80. let naopak zase splynuli dohromady s Jojo Bandem a z té kapely, která původně byla vokálním kvartetem, posléze to bylo jenom trio, který hrálo v obsazení akustický piano, vozembouch a kytara, tak se najednou stal takový stroj osmičlenej a bylo to absolutně skvělý. Teda musím říct, že jako se ta hudba Jojo Bandu změnila, ona se změnila i tak, že vlastně začali tak trošičku opouštět to klasický reggae a začali víc dbát na to, aby nebo rozšiřovat svůj repertoár o takovou hudbu, která byla inspirovaná latinskoamerickou. A já k tomu mám zase takovou, promiň Boďo, že tě nepustím ke slovu, protože já jsem v té době dělal asi 7 let jednoho z manažerů Jojo Bandu a já jsem na začátku 90. let, nebo řekněme do roku 93, jsem vždycky pomalu klečel před těma pořadatelema a říkal jsem, dejte mi aspoň 3200, je to 8 lidí. Jo. A oni říkali, to je drahý. No a neuplynuli ani 2 roky a pak mě volali, říkám, my vám dáme 20 000. A říkám, no oni hrajou za 100. A tak to bylo, opravdu to byl skok jako z nuly do výšin, k tomu se asi za chvilku dostaneme. Řekl bych, že do podvědomí nebo povědomí celého národa se Jojo Band dostal tou skladbou, kterou uslyšíme. Bohužel je zajímavý, že se to teda hrálo ve všech rádiích a dokonce na to byl videoklip, akorát té desky se moc neprodalo, protože shodou okolností Jojo Band to vydal u Petra Jandy v jeho, jak se jmenoval, Bestia, to vydavatelství. A z nějakého mě záhadného důvodu, který jsem nikdy nepochopil, Petr Janda tu desku tak trošku jako zazdil, jo, takže se jí moc neprodalo, byť tam byl ten velký první hit, který odstartoval tu hvězdnou kariéru Jojo Bandu, která začala právě někdy v tom roce 93, ale tohle je z roku 92 nebo tak nějak, že jo. Tak to tam pust, prosím tě. Ale ještě jak jsi mluvil o těch kapelách, na kterých jsme zapomněli, no. Jenomže od nich nějak nejsou nahrávky, zvláště obecně doteď, ale tam byly ještě kapely Jirky Charipara, Orly, Orly v blotě Evropy, ale to je až otázka 2000 a dál. A Máma Bubo. Byly tenkrát. No, ale to byla spíš nová vlna, ty měli jednu reggae písničku jenom. Ale díky tomu si právě Karla Babuljaka a Jirku Charipara Drvota vybral do Babaletu. Aha. Což je taková zajímavost, no ale teď to bude... To je přesně to propojení s tou novou vlnou v tom reggae. Jo, to fungovalo. Pojďme, začínají být velký hity. Jede tam báječný úročný život, jede tam úžasný
holky z Jamajky, nebo jsou možná taky z Malaky, a jejich chlapy hladce holený, na kapse břitvy dobře broušený. A když chceš sloužit, pomůže ti rychle veme. Prachy máš zpátky, než bys napočítal 5. Ale v Praze je to stokrát lepší, je to tu totiž stokrát líc. Je to tu totiž stokrát líc. Kladno, to je to město, Kladno, to je ten hit. Kladno, to je to město, Kladno, můj tajný tip. Jede tam báječný půlnoční život, jede tam úžasný půlnoční kvas. Je to jak se zdažní horská Broadway, nemá to jedinej kas. Vysoký pence, to město, nad městem průzračný obvodnej. Ingotny fábrika, co zvoněj, z kavareny nese panační. Jede tam báječný půlnoční život, jede tam úžasný půlnoční kvas. Je to jak se zdažní horská Broadway, nemá to jedinej kas. Já jsem host, každá party mě zná. Já jsem host, já jsem host, každá party mě má. Já jsem host, každýmu rady dávám, ve všem se totiž vyznám. Každýmu rady dávám, není věc, kterou neznám, ve všem se totiž vyznám, ve všem se totiž vyznám. Mají mě dost, proč to já nevím sám. My jsme se teďka vrátili trošičku zpátky do roku 1988, kdy Jojo Band vydal album Doba Čkorné u Pantonu a tahle písnička, která se jmenuje Host, je zajímavá tím, že to je první oficiálně nahraná. Není? Tak to tam není. Aha. Tak druhá oficiálně nahraná rapová věc na českých deskách. Hospody bijou hlavou,
krkem, krkem les. A kdyby odřizli se, tak po něm ještě pes. Nakonec to popa a ke dveřím oblek. Ze dveří roztrčil a o schody z těch sex. Chytrý pán jako ta chytrá kniha. Teď jsem se o schody pěkně bouch. A když letím se schodů dolů, Tak se dole zvedl a zase vede svou. No a my se pozvolna dostáváme do roku 1993, kdy vyšlo u Bontonu album Karviná, na který je spousta zajímavých písniček. Já jsem vybral teďka jednu, která není až tak úplně známá. Ale tato deska odstartovala právě tu hvězdnou kariéru Jojo Bandu. Když to vemete, že oni vznikli v roce 75 a za rok 1993 dostali 3 ceny Grammy. Dneska se tomu říká Anděl. Dostali 3 anděly najednou a najednou prostě jejich popularita vylítla do vesmírných výšin. Téhle desky se prodalo 150 000 kusů. A pak ještě spoustu pirátských verzí. Jo. Nepochopitelný v dnešní době. Vymeteme všechny báry. Policajtům dáme tutáč nějaký máry. 8. nákladák, už bude půl pátý. 8. nákladák, polové kluci zlatý. Miliony svetrů, nikdo nic nepozná. Miliony svetrů, to je kupa hrozná. Mimochodem, tato písnička původně vznikla jako reklama na firmu Texpress. To můžu říct, že ta firma už dávno neexistuje a to byl takový první sekáč, který působil celorepublikově. Spalíme buchty a vymeteme všechny báry. Nekažme hezký písničky, že jsou to reklamy. 8. nákladák, už bude půl pátý. 8. nákladák, polové kluci zlatý. Miliony svetrů, nikdo nic nepozná. Miliony svetrů, to je kupa hrozná. Miliony svetrů, nikdo nic nepozná. Miliony svetrů, to je kupa hrozná. Kájo, ty tam chceš i to rybitví, že jo? No, aby bylo jasný, že tohle to nebyl úplně známý hit, ale tenhle ten je prostě jasný, že jo. Když tohle už není tak úplně reggae. No to není, to je kalypso, správně. A nejlepší holky jsou z Nedvězího Mejta. A nejlepší holky jsou z okolí Holostřev. Nejlepší holky jsou z Nedvězího Mejta. A nejlepší holky jsou z okolí Holostřev.
tam je to celkem fajn. Ani tam to není špatný. Tam je to celkem fajn. Fenomén Jojo Band bych bral za uzavřený. Já. Jenomže tenhle text je tak skvělý, že se nedá vypnout. Líbilo se mi, když se Ríši ptali, co to jako znamená, jako ta skvěle složená kytka. On říká, no tak si to řekněte ještě jednou a místo kytka si tam dejte třeba jitka. Jo, a nejkrásnější je si dělat procházky kolem Prahy a objevovat ty jména vesnice a vzpomínat na tenhle text, rozhlížet se, ale ty holky už tam nejsou. Jo. Ale Kájo, jak by se řeklo, je potřeba hrát víc kultury, míň entertainmentu. Já mám rád entertainment, nic proti němu. Ale jestliže něco doopravdy si máme pamatovat z 80. a 90. let českého reggae, jsou to Hypnotics. Tak jo. A bohužel jsou až moc zapomenutý.
Já si myslím, že už jsme si naší první exkurs, možná poslední, ale hlavně jsme slíbili prehistorii českého reggae a v okamžiku, kdyby jsme začali hrát věci kolem roku 2000, to už je doba, kdy jsme na scéně a to už není prehistorie. Chtěl bych poděkovat za pozvání. Snad jsme nehráli moc CDček a moc nemluvili. Já musím říct, že jsem skoro všechny své vinily v roce 94 prodal na Slovensko jednomu kamarádovi ve Spišský Nový Vsi a tam jsem teda založil díky tomu východoslovenskou reggae scénu. Jo. Že v roce 94 už nikdo ve vinily nevěřil, že jo. Já jsem i díky tomu, že vysílám v rádiu, přezbrojil na CDčka, no co se dá dělat. Kdo to mohl tušit, že se to za těch x let vrátí. Což mi připomíná, že bych ti měl, Kájo, ještě jednou poděkovat. Vzpomínáš si, jak jsem se za tebou jednou stavoval a ty jsi mi tuhle desku dával? Ano. Asi před 15 lety. Vzpomínám, Děkuju. ano. Ještě ji mám doma schovanou jednu. My jsme projeli, řeknu, prvních 30 let jamajské hudby nebo karibské hudby. Já nechci říkat, že jenom to bylo reggae. Tady u nás v Čechách nebo předtím ještě i v Československu. Čeká nás ještě, kdybyste nás třeba pozvali ještě jednou, jo, tak máme ještě 28 let před náma, který jsme nezmapovali. Jo, to je Kájova akce. Ne, já vlastně trošku je mi stydno, že vlastně to byla Boďova akce tady dneska a já jsem takhle vecpal. A... Já se přiznám, že přesně kvůli tomuhle jsem si tě pozval, protože co já mám vzpomínat na dobu, kterou jsem nezažil. Jo, a teď nebo zažil, ale až přesně od té druhé půlky 90. let. No. Pamatuju, že Hypnotik si vzpomínám. Jo. Tu desku první švihadla taky. A když ti bylo 15, tak si chodil na moje diskošky. To jsem chodil. Tak jo, tak ještě jednou děkujeme za to, že jste nás sledovali, děkujeme, že jste nás pozvali a rozloučíme se takovou jednou legrační cover verzí prapůvodně od skupiny Katapult. Ale v tomto případě od Jojo Bandu. Ahoj, rád tě vidím, jak je. Dneska těžko pokecáme, hajnýho mám v patách. Ahoj, tak já letím, měj se. Oba známe tyhle chlapy, abych to natáhl.
Tak jo, ještě jednou díky a ahoj a zase třeba někdy, no. Selektor Děkujem. Boldrik. A DJ Kája.